Dobrý ráno, Simone. Možná jste zvědaví, co chystám udělat s tím kloboukem červů. Abys věděl, je mi to zcela jedno. Simpsone, už mi ten ořech strkáš pod nos moc dlouho. Sněz krevetu a zhyň. Ne, jsem alergický. Tyč proti tyči, jak rytíři z dávných věků. Mě nikdo dějepis učit nebude. Krevety! Ať tam spadne ten nebo ten, zemře! Děti neumírají!